Romano, vyhrálo se už po 7. v letošní sezóně. Jak jsi to viděl ty, ten dnešní zápas? No, první 20 minut jsme hráli dobře, až na tu penátu, jak jsme to, tak zbytečná penáta, zbytečné podržení hráče, kdyby podle mě si zakřičel brankář a po odraženém balónu, po dopadu balónu, to mohlo normálně sebrat a bylo to v cajku, ale tak stalo se stalo, vyrovnali jsme do poločasu, dobrý, a druhý poločas si myslím, že jsme byli lepším mančaftem, až ten konec byl trošku vyhrocený, protože zase po nějaké chybě jsme dostali druhýho góla na 3-2, jo, a ještě předtím jsme mohli dát dva góly, tyčku jsme dali a ještě z lajny jsme to nedorazili, no, vítězství je naše. Byl nebezpečný v těch rychlých protiútokech a takový agresivitě. Střed zálohy měl takový silnější, no, tam od nich byl dobrý ten desítka. Jinak si myslím, že jinak kluci zapojovali, hráli dobře. Samozřejmě chválím 21 bodů, co bychom si chtěli přát víc.